Tady nahrát, to teďka nemůžu. Paťoku, připravil jsem si 2 témata, jo. Ale já bych to nechal, protože když jste něco potom narušil plán. Tak čekám. Ale to musí dát asi blíž, se nemusí. Mám restaurant na počítač. Uvidíš, jak to já. A buskýka. Tak přijdu do restaurace, sednu si a počkám, až přijde číšník. Jídlu si dá například steak s velkama a pivo. Číšník donese pití a potom jídlo. Jídlo vychutná, zaplatím a jedu do domu. To je dobrý, ne? Je to dobrý věci. Máš to číšník? Nepojdej. Však jste říkala, že budu mít komputer. Budu mít já komputer. Ty jsi bago, jsme se domluvili, že já budu mít komputer a ty restaurant. No, teď to pěkně mají si. Takže restaurant. Takže restaurant. Takže ich kommen, restaurant. Ich sitze mit, nebo zum Tisch. Zum Tisch. Abych potřeboval jít dál. Dan kommen. To je trvá autorská práva. No tak, Dan no, sedím, takže víte. Dan Ruhe, ich auf den Ober an. Zavolám na toho, na číšníka. Herr Oberkommen, Herr Oberkom. Číšník přijde. Tak, potom, ich, no, er bringt, jak se to jmenuje, Speisekarte und ich bestelle Essen und trinke. Da. Ne, und bestelle Essen und Já myslím, že jo. Na konci. Tomáši. Herr Ober bringt Bier, das Bier. Ich trinke und warte. Nezmíš si tu flašku. Pohodě. Und warte auf Essen. Čekám na jídlo. Tak, dann komme Herr Ober und mit dem Essen. Tak, a potom ich esse. Chutná mi to, takže takže das Essen ist sehr gut. Jo, to jsem si dal víc ještě, aby jsme nezapomněli. Takže zum Essen, jak se řekne, dál. Jo, bestelle ich, jsem si objednal, bestelle ich zum Beispiel Steak mit Pommes frites. To je jako radosti, ne? To je jedno, Ježíši. Já tak takhle až budu s tom. Tak. NDR, můj komunitistka. To je jedno. Tak, ne, NDR je to, dneska je to SNR. No, tak. Potom jídlo vychutnalo, takže dá se ten lékař nějaký jídlo, jaký tohle. Jo, jsem říkal, že to bylo dobré, no, velmi dobré. Tak. A no potom přijde číšník, takže Herr Ober, nebo
a je dan. Gong, hermo, no. A já vlastně zaplatím. No. A potom jenom takhle říkám, takhle na něj jdu, jo, volám. Ich wurde gern. Přesil zrcadlo. To jsem nášel, kdybych chtěl platit ten lístek, jo. No ten tu šratu, ne? Jo, to je rekrut, jo. To mě říkal doma, že to maturát, Pančo, to maturát. No, a když celé euro platí, euro, spoustu géry na noze. No, ještě jsem se Pančo poučil, jo, přečetl jsem si celý den, do 2 do rána se poučil, do 13 tu slavnou ten článek, zluštil jsem tam všechny města, tam patří k tomu, jinak Tom Magor, to jsem si koupil za 3 hodiny odpoledne, a my ještě jsem si vařil 2 kafe, jo, takže to. No tak, takže jsem si přečetl 13 až do teď, jo, potom jsem se chtěl konjunktiv prese, opisní plán a tvůj video, jo. Potom jsem se učil těch Kochender do Bastr, nebo jak se to jmenuje, jo? Víte, jak je desetický rozdíl? Český minula a český příklad. Český působného jezdil a už český minulého jezdil. Pojďme na ty přesty, já už si myslím na to. A dáte nějaký štěrku. Pomíček jsem vám dal jako první Pančo, protože jsi ten pomíčky měl. Já jsem vám dodal, máte si to semka. Jo. To máte si to semka, Luka. Já si to